Zdravím všechny hokejové fanoušky a příznivce Šance ligy a vítám vás po dvou týdnech u poslechu tradiční epizody. Dostal jsem kladné ohlasy na naše hodnocení dosavadního průběhu sezóny, které jsme s našimi tradičními experty vysílali živě během reprezentační přestávky na Instagramu. Takže pokud jste ho neslyšeli, je k dispozici jak na Spotify, tak na Instači i s videem. No ale my už se můžeme věnovat i tomu, co se stalo po reprezentační přestávce, protože v minulém týdnu se toho dělo mraky a já mám toho spoustu na srdci, takže jdeme na to. Sportovně technická komise rozhodla o tom, že zbytek neodehraných utkání Kadaně, která se odhlásila ze Šance ligy, se kontumuje. To znamená, že všechny budoucí zápasy až do konce základní části dopadly výsledkem 5-0 pro soupeře. Všechny týmy tedy získají z těchto zápasů po třech bodech a jak skóre, tak body už jsou započítány do tabulky. Dělá to docela bordel ve statistikách, teda průměrech gólu na zápas a taky v kalendáři, kde všechny kontumované zápasy svítí v jeden datum, ale jinak to prej technicky nešlo udělat tak, aby se propsaly ty výsledky už do tabulky. Ale jinak to dává logický smysl, protože s Kadaní už všichni hráli jednou, všichni porazili za tři body a ty dva týmy, Vsetín a Poruba, který hráli s Kadaní i po druhý, tak oba dva je příhodně porazili 6-1 a tak je rozdíl shodný s tím kontumačním výsledkem, tedy pětigólový. Někdo by mohl namítat, že hrál s Kadaní venku a že doma by jí porazil o víc a že by se mělo kontumovat všechno už od začátku, ale to by se zase nemohli počítat individuální statistiky a bylo by to zbytečně složité, takže myslím, že také to je spravedlivý. No a to lepší, co zbylo z kadaňského kádru, už je rozebráno. Nejproduktivnější hráč David Routa je v Litoměřicích, nejlepší střelec Tomáš Bernat je v Ústí, nejvytíženější hráč Luka Zorko odešel do Hradce Králové, potažmo do Kolína, a Kuba Štochl a Martin Berčík jsou na zkoušce v Jihlavě. No a o další hráče z kádru těch hráčů asi přílišný zájem nebude. No a tak se třeba Shane Heffernan sám nabízí tak, že píše na Instagramové profily dokonce některých extraligových klubů, takže i takhle to jde. Jinak Kadaň ale nespí, dosavadní Bčko, které se teď stalo Ačkem a vlastně celou dobu působilo samostatně v krajském přeboru a nebylo nějak napojeno na trhače, tak je docela aktivní, vydalo na sítích pár prohlášení a láká fanoušky i sponzory k podpoře v krajské lize, to je hodně sympatický, no a nezbývá než Kadani popřát, ať se třeba do první ligy někdy vrátí, ale rozhodně v důstojnější roli, než kterou zastávali trhači poslední 3-4 roky. Rozutlení má i kauza ošetřovny lomeno sanitního vozu v Benátkách, tam zase úřadovala lékařská komise, podle ní Benátky nepochybily, ale i tak jim komise nařídila, cituji, aby při utkáních zajistili přítomnost zdravotnického pracovníka, odborně způsobilého podle vyhlášky Ministerstva zdravotnictví a v případě potřeby nápomocného lékaři, podobně jako řidič vozidla rychlé zdravotnické pomoci, a aby proškolil pořadatele pro manipulaci se zdravotnickým zařízením, kterým je ošetřovna zimního stadionu vybavena. What? Tak z toho mi vychází jenom jedno. Že do té doby tam teda takový pracovník nebyl, nebo neuměl pracovat s tím vybavením a zdravotnickým zařízením, kterým je ošetřovna vybavena. Jinak by to přece nemusela komise nikomu znova ukládat, ne? I proto se tam při tom zápase inkriminovaném, při kterým dostal Petr Krejčí pukem do tváře, volal nějaký zdravotník z tribuny mezi divákama. Úplná fraška. Pokud tu nikdo nedostal, komise vlastně řekla, jo, děláte to dobře, ale příště tam prosím vás radši pošlete nějakýho doktora, jo, ať furt nedostáváme nějaký stížnosti a nemusíme nic řešit, děkujem. Asi nějak takhle bych si to vyložil, hrozná hovadina. Havířově se stal novým trenérem Aleš Flašár, který nahradil Jiřího Režnara a oba jsou u soběma kluby lehce provázaní, protože v sezóně 2003-4 se tahle výměna v Havířově udála taky, ale tehdy obráceně, kdy Režnar vystřídal Flašara, takže teď to ten mladší z nich mohl tomu staršímu vrátit a nahradit ho zpátky. Flašar postoupil v roce 2018 s Porubou do první ligy, no a kam si myslíte, že šel Jiří Režnar trénovat? No do Poruby. To se to pěkně promíchalo, co? Pavel Hiner, manažer Poruby, to odůvodnil tak, že jejich mládež potřebuje trenéry na plný úvazek a tak se David Moravec a Karel Suchánek budou moc věnovat naplno boji o udržení soutěží právě v mládeži. Moravec zmizel lavičky A týmu úplně, Suchánek by měl nadále působit jako asistent Režnarovi,
No a Poruba má rázem asi největší věkový průměr svých trenérů v lize. No pár slov taky k hráčským přesunům a změnám. Obrovský příběh píše Dan Přibyl, který kvůli neskutečně vleklým potížím s kolenem, kdy podstoupil asi 7000 operací, 4 celé sezóny vynechal, naposled hrál v březnu 2017, ale tenhle mimořádný bojovník to nevzdal, vrátil se na led. Zajímalo by mě, kdo z vás, nebo jestli on sám tomu vůbec ještě věřil. Mateřská Sparta ho poslala do Sokolova a tam ho na první zápas přišli podpořit jeho kámoši a spoluhráči ze Sparty. Míra Forman s ním po zápase ještě dělal rozhovor. No a jestli tady o tom někdo nenatočí film nebo sportovní dokument, tak už o ničem. No a když jsme u zdravotních trablí, Tomáš Dajčar se taky vrací k hokeji, i když ne po tak drastický pauze, ale i tak po dlouhý době, protože nehrál rok a něco. Nadějný mládežnický reprezentant si nešťastně poranil ruku, loni odehrál jenom 2 zápasy na začátku sezóny a letos si musel na první počkat až do listopadu. A bylo to ve dresu mateřského Šumperka, kde už se nějakou dobu připravoval, trenéři mu dali šanci a důvěru a on se jí bude snažit splatit a přesně to zapadá do letošního plánu přivést do klubu zpátky vlastní odchovance, ale o tom se budeme bavit i s dnešním hostem. Vsetínci vyměnil hráče s Kladnem, Miroslava Indráka za Tomáše Pitulého. Valaši potřebovali centra a potřebovali důraz a to přesně získají příchodem Pitláka, který už to na lapači zná. No a i když měl Indrák skoro bod na zápas, vím, že trenéři s ním a jeho hrou a počínáním moc spokojeni nebyli a dokonce ho jednou nebo dvakrát úplně posadili, i když byl zdravotně v pohodě. A i když na první pohled se to může zdát jako nesmyslný trade, mně to smysl dává, protože tak urostlej a silovej centr, perfektní na buly a perfektní před bránu, se bude do playoff strašně hodit. A nic proti Mírovi, ale typologicky takových hráčů, který dokážou dávat góly a jsou tvořiví, už Vsetín pár má. Ale takovýho hráče formátu Pitulého, ten jim chyběl a za mě skvělej krok, ale vedení muselo ukázat koule, že Indráka pustilo, to zase jo a to se mi líbí. Kromě Kadaně už letos skončil ještě jeden tým, konkrétně Bratislava Capitals v Ice Hockey League. Po tragické smrti jednoho z hráčů si tam sám vzal potom život ještě ředitel klubu Dušan Pašek. Údajně k němu tragicky zesnulý Boris Sádecký přišel s nějakým zdravotním problémem, ale vedení to nereflektovalo, přimělo ho dál hrát a v důsledku toho pak jeho život vyhasl. No a ředitel to pak neunesl a vztáhl ruku i na sebe. To je fakt obrovská tragédie. Klub následně úplně ukončil svoji činnost, ale někteří jeho hráči se začínají rozprostírat různě po Evropě, třeba Vojtěcha Zeleňáka statného beka představila jako novou posilu Jihlava. No a Dukla vůbec musí bojovat s Marotkou, sezóna po operaci kolene už podruhé v kariéře skončila pro Filipa Dundáčka, dlouho bude asi mimo i Čagi, nějakou dobu nehráli Dvořák, Held, Havránek nebo Harkabus, ale i tak dokáže Jihlava v zápasech uspět a možná to i přispělo k většímu stmelení klubu. Jihlava navíc organizuje i další akce, třeba Army Game v pondělí, kdy nastoupila ve speciálních vojenských dresech na počest Dne válečných veteránů, prodávala k tomu speciální merch, dresy a jiné věci, všechno možný se draží a všechen výtěžek půjde na podporu vojenského fondu Solidarity, no a taky k tomu vznikly zajímavé fotky týmů a hráčů na letecké základně, takže palec nahoru pro Jihlavu. Prvoligový rekordman Vítě Bílek si zahraje znova za Slávy. V Ústí už teda musí být hodně nasraný, protože Jarda Bednář už jim vyfoukl druhýho hráče, který měl do Slovanu vyřízené střídavé starty. Předtím to byl Martin Weinhold, který už teda se mezi tím přesunul do Sokolova, letos už hrál za 4 týmy, ale Bedinka má asi dlouhý prsty a zajímavý a tvrdý vyjednávací metody, když takhle přebral už 2 hráče z Ústí, které taky kosí teda Marotka. No a smutní budou v Přerově, kde skončil hostování Danielu Krenželokovi, který se v jejich dresu úplně znovu zrodil letos, ale teď míří zpátky do Frýdku, odkud se zase do Přerova vrací Tadeáš Král. Havířov poslal poprvé v kariéře pryč Jaroslava Mrověce, konkrétně na hostování do konce sezóny do Sokolova výměnou za Patrika Kadeřávka. Fanoušci asi museli bouchat šampaňský, protože doslova po každém zápase se na chudáka Jardu snášeli nadávky na Facebooku, vůbec ho tam fans nemůžou vystát, posílají ho furt do Kopřivnice, k lopatě, do prdele a vůbec všude možně. On je to syn prezidenta klubu, takže ho samozřejmě většině obviňovali i z protekce, no a Jardovi asi bude dobře jinde a pro jistotu to vzal úplně nejdál v republice, co to šlo. Fázi tu skončil i Krištof Suchlí, který hrál 7 minut na zápas a nemohl vůbec nic ukázat, ale naopak za Havířov si znova zachytal i Daniel Dolejš, který měl předtím vyřízený starty do Šumperka a odchytal tam 3 zápasy.
No, tam asi taky došlo k nějaké miskomunikaci a dezinformacím, že si Šumperk nechal ujít možnost občas angažovat tohoto zkušeného golmana, ač mu to teda letos zatím moc nejde, ale za Šumperk 2 zápasy z těch 3 vyhrál. Frýdek přivedl 3. Slováka do branky, po Foltánovi a Šimbochovi nejmladšího z nich, Samuela Baroše. No a je to furt lepší než Slovince, který byl v týmu loni v bráně, ale i tak těch cizinců na, podotýkám, na farmě extraligového týmu je až moc, tam by měli dostávat šanci hlavně hráči z vlastní líhně. A já nevím, no, mně se ani ta hra moc, ani to počínání rysů moc nelíbí a já bych jim snad i ten sestup přál, oproti třeba Havířovu, který i v tom marastu dělá fakt úplně všechno, skvěle ty zápasy propaguje, má zásluhu markeťáka Michala Rašky novej fanshop a produkty v něm, pravidelně sdílí vyjádření trenérů po zápasech formou videa a pořádá akce i mimo hokej. Třeba v rámci charitativního týdne nabízí fanouškům možnost týmového oběda s hráči anebo výjezdu na zápas přímo s celým týmem. To chce jako slušný koule v dobu, kdy se vůbec nedaří a většina fanoušků je chce ukřižovat, že jednomu z nich nabídnou, aby s nima šel na oběd nebo já s nima na zápas autobusem. Ale mně se to líbí a já věřím a doufám, že AZ se zvedne a fakt jim moc faním. No a když jsme zmínili ten charitativní týden šance ligy, tak ten trvá až do středy 24. listopadu. Kluby se do něj zapojili tak, že buď sami vybrali peníze, jako třeba hráči ve Frýdku, což je zase šlechtí, nebo věnovali do aukce zajímavé předměty, hokejku, třeba Martina Adamského, Kuby Iléše nebo Tomáše Krále si můžete vydražit, retro dres Litoměřic a výroční dres Litoměřic, rukavice, hrané dresy s podpisy, skoro ze všech týmů, puky nebo dokonce deskovou hru na motivy vsetínského klubu. To všechno si můžete pořídit na webu sportovniaukce.cz a vítěžek půjde na organizaci Klokánek, která pak prostředky rozdělí mezi organizace pomáhající dětem v nouzi. No a vybírá se i na všech stadionech, kam můžete donést hračky nebo hygienické potřeby a všechno ostatní možný potřebný, takže informace k tomu najdete povětšinou na webech klubů. No dneska to vypadá, že ten úvod bude fakt dlouhej, ale dostali jsme se k zápasům. Hráli se 3 kompletní kola, takže zas vypíchneme to nejzajímavější. V pondělí dost překvapivě poslal Hradec do Kolína kvantum hráčů v čele s Petrem Koukalem a Kubou Orsavou. Mountfield hrál po pauze až v pátek a tak svoje borce Pilaře, Šaldu, Kalinu, Gaspara, Kiviaha a ještě pár dalších poslal ke kozlům a okamžitě to bylo znát. Orsava, Šalina i Kouky naprosto dominovali a dotáhli Kolín k vítězství 5-1 nad Litoměřicemi. A třeba u Koukyho to je fakt frajerství, že ve svém věku se na to nevysral jezdit někam do první ligy mistr světa. Ale věřím, že to z klubu bylo i nařízeno některým a pokud hráči nemají ve smlouvě, že klub nemůže poslat o patro níž, no tak v některých případech tam hold asi musí. A moc jich to v těch smlouvách asi nemá, to už musí být jiný hvězdy. Jediný gól Litoměřic dal Martin Kadles, který se dostal na první místo střeleckých a i bodových tabulek v historii klubu. Žálča tam zase poslal hattrick, tentokrát proti Vrchlabí. To je neskutečná fazona tohoto ranaře, který zase dal gól ve všech 3 zápasech minulý týden a skoroval už 8x za sebou. Prostě zůstává nejúspěšnějším týmem na hřišti k soupeře, v pondělí to porážkou 2-5 odneslo Ústí a Třebíč naopak v poklidu sedí na trůně pro vedoucí tým šance ligy pořád, když uspěla ve Frýdku na nájezdy. Jihlava ve zmíněných army dresech předčila Porubu doma 4-2, padaly parádní góly. Dukla se radovala hlavně po perfektně vymyšlených přihrávkách a kombinacích a Ostravané Jeniš a Vachovec zase milimetrovými ranami k tyčím. No a neskutečnou bombou do prázdné to všechno završil Kuba Iléš. V rohu u vlastní brány se otočil, narval to úplně naslepo z otočky vší silou a trefil úplně přesně přes celý hřiště. Paráda. Havířově chodí pořád míň a míň lidí, není se co divit při těch výsledcích, ale ze strany AZ-u to je fakt zmar. Zasněli 39 střel na bránu a dali jenom jeden gól. Krásně to demonstroval Michal Kunc, který spálil asi 6 vyložených šancí a místo toho tam pak Havířovu napadali do brány fakt šťastný brambory. Tam se opravdu lepí smůla úplně na všechno, naprosto obalila hokejky, i hlavy hlavně hráčů, brankářskou výstroj a pomalu se AZ-u ta záchrana jako vzdaluje. Ve středu pak hráli prim gólmani, 4 si připsali vychytanou nulu, konkrétně Roman Málek proti Kolínu, Pavel Jekel proti Benátkám, Adam Beran proti Frýdku a Ervin Smuštukov proti Vsetínu. Všechna 4 čistá konta přišla na domácím ledě, no a třeba Ervin musel pochytat 43 střel Valachů, hodně zasloužená nula,
A i Adam Beran se musel v závěru činit proti Rysům, ale i on pro Dana Přibyla zajistil vítězný návrat po více jak 4 letech hokej. Dalším příběhem bylo vítězství Jihlavy v Přerově, protože se jí to podařilo jako úplně prvnímu týmu v sezóně vyhrát v Meo aréně. I když tam přijela se 3 provozuschopnými lineami a chytal ještě náhradník Adam Wolf, a to ještě omylem nezapsali do zápisu Petra Lichance, který do něj tak nemohl zasáhnout. Kuba Kudláč, komentátor, to teda pěkně dal v osolitý hlavě a nezapomněli to dát ani do závěrečného sestřihu zápasu. No ale obrovská bojovnost a fantastické nasazení hlavy, třeba Pepa Skořepa, jaký ukázal ve svých letech zrychlení v oslabení, to se mi zdálo až snad nemožný. No a Kuba Štochl hned v prvním zápase za Duklu na tryout dal vítězný gól na 2-1. Spousta příběhů v tom zápase. Havířov pak zase těsně neuspěl, v Prostějově 2x vedl, ale položil ho rychlý obrat a 2 góly v rozmezí minuty a půl. AZ pak vystřídal gólmany, Fučík sice už neinkasoval a Havířov byl opravdu v závěru znatelně lepší, ale zase žehral na absolutní neefektivitu v zakončení. Měl tam vyložený šance ve 3. třetině aspoň na vyrovnání, ale nic nebyl schopný dát. No a prostějovský odchovanec Marek Micka tak mohl svůj první plnohodnotný start v šancelize ozdobit hned vychytaným vítězstvím. Taky jsme viděli 2 hetriky, Láďa Bittner se konečně rozstřílel a všechny 3 góly dal klasicky z dorážek, tak jak to umí jenom on. No a Martin Procházka se teprve nedávno vrátil po tom, co si přetrhl achilovku a proti Šumperku to tam taky 3x poslal. 2x mu na gól nahrál i brácha Ondra, no a hlavně na konci byl úplně sám před bránou, ale i tak nesobecky to poslal na Martina a doslova mu ten hetrik věnoval. Klasická ukázka legendárního brácha centru, já na kříle, já na bráchu, brácha na mě, lidi zvali prásk, seděl. No tak zas víko, samozřejmě já na bráchu, brácha na mě, lidi zvali prásk, seděl. No samozřejmě teď už se to hrálo, ale už byla lepší nálada, tak já na bráchu, brácha na mě, lidi zvali prásk, seděl. V sobotu pak přišlo taky pár zajímavých zápletek a momentů. Neskutečný góly padaly v Šumperku, to jsem si teda za tím mikrofonem fakt užil. Petr Gevíze třeba povodil Radka Havla na modrý jak žáčka, prohodil si okolo něj puk a zametl to k tyči. Žálča dal v gól v 8. zápase v řadě, ale jakýho? Projel celý hřiště, přebrusil Dana Krejčího a po nádherném sólu to v půlce zápasu bylo už 3-0. Jenomže ve 3. třetině předvedl 2 naprosto přesný vykejře na milimetr Patrik Macháč. No a pak se Dan Krejčí po své chybě vykoupil, udělal si ze všech draků kužely, proskočil jak Connor McDavid poslední 2 bránící hráče a ještě to zblízka narval pod víko. Famózní gól. Ale líbily se mi i komentáře na Facebooku k tomu gólu, který sdílel ode mě profil sportovní hlášky, jako třeba to je jak když si pustíš zpomalený záběr Connora McDavida. Nebo když ten frajer jede rovně a kvedlá s tím jak na rybníce. Nebo však mu tam taky nechali ze Šumperka Karlův most. Další, jak Connor McDavid z Wishe. Rychlost jak na veřejným bruslení. Conorova babička bruslí rychlej. No akorát to oproti NHL vypadá, že rozjezd tankeru oproti Conorovu rychločlunu. Ten zpomalený záběr na konci snad ani nebyl potřeba, ne? Jako prdel, ale vole, to je snad jasný, že nemůžeš srovnávat první ligu v Česku a NHL a navíc možná nejlepšího hráče v historii po grecky. To je jako, to je jak srovnávat, vole, Hadraplán a Batmobil. Nebo Scarlett Johansson a Heidi Janku. To je snad jasný, že to nejde porovnávat. Ale gól, jinak to byl fakt skvělý a já tu první ligu mám rád, i když je to pomalý jak důchodce na schodech, nebo jak smrt babičky, která vám zabírá barák, ve kterým chcete bydlet. Ne, to už bylo fakt hodně morbidní. Zkrátka, první liga je skvělá a já jsem třeba letos neviděl jediný zápas NHL, ale viděl jsem asi 30 zápasů první ligy a vůbec toho nelituju. Protože víte, jak to je, první liga je taky liga. No každopádně, Krejčí takhle vyrovnal na 3-3 a všechny na zimáku pak zmrazil David Steiner, který minutu a půl před koncem tečoval na hození Hovorky a Slavia dokonala obrat z 0-3 na 4-3 během 3. třetiny. No a Šumperk má skóre ze 3. třetin 12-27 a 12 třetin z 21 prohrál. Jihlava roznesla Vrchlabí 9-2, ale to vůbec nevadilo fanouškům a kotli stadionu, který vážili tu cestu až z Krkonoš na Vysočinu, no a tak si to chtěli užít a když dostali 9. kus, tak sami začali skandovat 10-10. Tomu říkám fakt srdcarství. Ty si tu první ligu fakt užívaj. Jihlava jinak proměnila 5 přesilovek, Vítě Brož tam pustil fantastickou backendovku k tyči, 2 nechytatelný rády do vinglu od Fronkáče a od Havrana,
Lichy se serval s Pochobradským, Bělčas zase s Voženilkem. Zkrátka, povedený večer v Jihlavě. Vsetín porazil Přerov 5-3 a Lukáš Klimeš taky konečně ukázal, že je jenom člověk. A snad poprvé, co si pamatuju, se mu zápas v zubřím dresu výrazněji nepovedl. Pustil tam dvě brambory, jednou se zase nechal úplně vynést mimo branku v oslabení a i to zapříčinil, že Přerov prohrál. Vojtěch Tomi Prosokolov rozhodl pěkným backendovým blafákem zápas v Benátkách v prodloužení. Třebíč vyhrála naplno v Kolíně, ale ten první gol? Puk se odrazil od zadního manťáku ze zádu, někudy od betonu za zády se odrazil od Sejpala zase, který byl úplně mimo branku a vůbec nevěděl, co se děje. A pak se ten puk pár vteřin válel volně za ním, vůbec o něm nevěděl a v klidu ho pak dopíchl do brány Martin Dočekal. Hrozná chyba, jak golmana, tak obrany. A i když Kolín hrál srdnatě, Martin Sejpal pak chybu párkrát napravil a pochytal tam dost šancí. Kozlové vyrovnali, ale 10 minut před koncem je popravil Zdeněk Čáp, který si sám tečoval do vlastní sítě na hození od modré čáry. No ale za Třebíč je hodně v posledních zápasech vidět Vojta Strondala a hlasitě si říká o povolání do Komety teda. Frýdek ukázal, že se občas zblázní a taky dokáže někdy vyhrát doma. Přejel Jestřáby se dvěma náhradníky v bráně 5-2 a v zápase už vedl 5-0, pak už to bylo o ničem. Michal Janeček sice dal první gól v kariéře aspoň šance lize, ale Jestřáby budou vyhlížet hlavně návrat Ondry Bláhy do branky, protože toho v Ústí nad Labem v pondělí se střelil vlastní spoluhráč Jan Števka a on u té doby nechytá, ale do tréninku už se vrátil. No ale hrdiny celého víkendu se pro mě stali hráči Ústí nad Labem, ale to si nechám až do naší tradiční rubriky. Komu se daří? Slovan totiž kosí Marotka. U třetiny hráčů stojí ten smrťák v hlavách postele a nepouští je na led. Drtina, Přindiš, David Tuma, Milfight, Grim, dva z Bláhů, Ouřada, všichni mimo. Slovan měl hrát o víkendu dva veledůležité zápasy se soupeři kolem sebe s Havířovem a hned druhý den s Frýdkem. Požádal kluby o odložení těch zápasů, ale jak AZ, tak Rysy to zamítli. Cítili a větřili šanci. No a tak přijel Slovan do Slezska se třema lajnama, půlka z nich mladáci a oni oba dva ty zápasy vyhráli. Tak karma je zdarma, že jo? Havířov už měl Ústí na lopatě, vedl 2-0, jenže pak během 33 vteřin Slovan srovnal a všechno dokonal Brož únikem v prodloužení. No a napumpovaný Severočeši jeli druhý den do Frýdku, možná si dali i nějaký to pivo na oslavu den předem. No a i když zas 0-2 prohrávali a pak 1-3 ještě, snad si ani sami nepřipouštěli, že by mohli odjet s prázdnou a taky, že ne. Zas to otočili a po výhře na nájezdy si odvezli z životně důležitého a kritického víkendu i s tak zdecimovaným týmem 4 body. A stylově nájezdy rozhodl mladíček, 18-letý Dominik Soukup a pro mě Ústí jasná jednička. Na dvojku dávám slavistického Jaroslava Brože, protože ten neměl letos jasné místo v sestavě, rozehrával se i na Kobře, ale Slávia si ho vytáhla na konci října a on ve všech zápasech od té doby, kterých bylo hned 7, dokázal bodovat. Celková bilance za tu dobu 4+5, 2 góly z toho vítězný a v uplynulém týdnu 2+2 ve 3 duelech a pro mě číslo 2 dneska. No a na trojku jsem chtěl dát Týmy Hlavy, který vyhrál v minulém týdnu všechno, co šlo, ale nakonec dávám jednoho hráče Dukly, kterým je Vláďa Houška, protože on ve všech třech zápasech dal gól, proti Vrchlabí dal hned 2 a navíc je to srandista, moc se mi líbí to jeho gólové video, které sdílí hlava vždycky na Instagramu, o něco méně se mi líbí ty jeho žvásty a videa na TikToku, nebo na TikToku, nebo jak se to jmenuje, ale je vidět, že už jsem na to asi fakt starý a mladší ročníky to asi baví. Každopádně Vláďa válí a ode mě má za minulý týden 3. Komu se nedaří? Slávii se nedaří starty zápasu, jenom 8krát dala první gól, což je nejmín ze všech, ale zase dokáže parádně otáčet zápasy v závěru, protože ve třetích třetinách při skóre 32-14 11krát vyhráli a jenom 3krát třetí periodu prohráli. Takže vlastně všechno špatný je pro něco dobrý. Kolín je nejtrestanějším týmem ligy, co se týče dvouminutových trestů, kterých vyfasoval už 109 a taky má absolutně nejhorší oslabení, v kterým už dostal 27 gólů, což je zdaleka nejvíc ze všech. No a jak řekl jeden velice moudrý člověk... To náš obrlejtnant nějakej makovec, ten nám vždycky říkal, disciplína vy kluci pitomí musí bejt! Jinak byste lezli po stromech jako v opice! A není to pravda. Představte si park, řekněme, na Karláku
a na každém stromě jeden voják bez disciplíny. Z toho jsem měl vždycky největší strach. No a Šumperk zas málo blokuje střely, konkrétně jich nezastaví ani 5 průměrů na zápas a v tom je úplně nejhorší ze všech, no a navíc draci strádají v závěrech. Třetí třetinu vyhráli jenom 4x a naopak ji 12x ztratili. No a u Šumperka můžeme klidně zůstat, protože jsme se konečně po půl hodině prokousali k dnešnímu rozhovoru. Mým hostem byl ještě před sezónou kapitán draků Dennis Kindle, který se vrátil do svého rodného města a mateřského klubu jako velká posila a tahoun, který má v Šumperk udržet v lize. Zatím se to sice stěží, ale přeci jen teďka podle tabulkového postavení Šumperka daří a Dennis určitě věří, že to vydrží až do konce základní části. On sám má velkou motivaci k záchraně přispět a ukázat, že je pořád v nejlepším věku a třeba se zase odrazit v kariéře někam dál a výš. V tého totiž kromě jiného brzdili papírování, přiblblí pravidla o nasazování mladých hráčů, tabulkové hodnoty, trenér, který ho neměl v Pardubicích v oblibě, nebo neochota jeho mateřského klubu ho někam pouštět nebo ho stavět. Všechny tyhle hokejové neduhy probereme, ale stejně tak se dozvíte, jak rychle si hráči zvykají na novou výstroj před sezónou nebo na nového dodavatele hokejek, jak to chodí v kanadské juniorce, kde ve 3 týmech strávil Dennis 3 roky, a nebo kde v extralize se mu líbilo nejvíc. Pokecáme si o jeho bráchovi Jakubovi, se kterým si zahrál v Plzni a splnil si tak sen, a dozvíte se, jestli si to spolu někdy strčí i v Šumperku. Zjistíme, proč loni začal hrát až v lednu a taky, co pro něj návrat domů znamená a jak si užil drsnou, ale pestrou přípravu pod vedením Martina Janečka a Lukáše Majera, šumperských trenérů. Takže tady je rozhovor s Dennisem Kindlem. Zdravím ještě jednou všechny naše posluchače a vítám vás u dalšího rozhovoru. Nacházíme se ve Škoda Aréně v Šumperku, tady v přilehlém hotelu a restauraci. A jsem moc rád, že dnešní pozvání přijala velká posila předsezóní Šumperka a hlavně šumperský odchovanec, útočník Dennis Kindle. Dennis, vítej v našem podcastu. Taky, ahoj. No, Dennis, jak se cítíš po tom svým návratu tady jako domů, tam, kde jsi hokejově vyrostl? Tak samozřejmě je to příjemný, že mám to 5 minut na zimák, vlastně trošku se tady nějaké věci změnily. Samozřejmě stadion se spravil, zrekonstruoval, že kabina sice zůstala trošku stejná, ale říkám, je to příjemný pocit a vlastně když jste domácí, že, tak se trošku koukáte na ty věci jinak, že když jste odchované za domácí hráč a vyrůstal jste tady, takže tady z toho důvodu vlastně to zatím hodnotím pozitivně. No. A bereš Šumperk pořád jako to město jako svůj domov? Máš tady nějaký rodinný zázemí pořád a tak? Tak určitě. Narodil jsem se tady vlastně, že v mládeží jsem tady prošel, než jsem odešel vlastně do extraligy, do Rostenské, do Pardubic. Takže pro mě to je jako, asi do budoucna bude i domov, takže z toho důvodu vlastně na to koukám, tak jak koukám, že. A tak s rodinou nebo s partnerkou tady bydlíte přímo? S přítelkyní vlastně bydlíme v řadovém domu, no, takže zázemí tady máme, vlastně rodinu tady mám taky, takže vlastně v tomhle ohledu je tady o mě postaráno. No, no navíc odehrál si tady, nebo v šumperském dresu, úplně první zápas za Chlapy, pamatuješ si ho? Já jsem si to schválně vyhledával. Já si ho vlastně, jestli to bylo ostrý zápas, jakoby do šance ligy, nebo jak se to jmenovalo předtím, tak si myslím, že to bylo z Boleslav, je to možný? Doma byla Boleslav a ještě předtím bylo derbíčko v Olomouci. Derbíčko v Olomouci, no. Tak spíš si pamatuju tu Boleslav vlastně, to byl první zápas jako ta, jakoby za draky oficiální zápas a to bylo to z Boleslaví, no. S tou Olomoucí se nepamatuju. Hmm. No a hnedka gol proti té Boleslavi. No, to bylo, to jsem začal dobře, no, to jsem možná namlsal lidi, že, ale vlastně já jsem tady přišel mladý, takže jako vždycky ten první rok mezi dospělým hokejem, že je složitý, že, takže mi to chvíličku trvalo, že vlastně tady prostě byli, nechci říct jiný vedení, ale jiný trenéři, takže tady se to vedlo trošku jinak, v té době byli tady starší hráči, zkušenější, takže když to tak jako otevřu, tak ten prostor se neměl takový, jaký bych možná měl mít, nebo který jsem si nezasloužil, takže to takhle, takže vlastně já jsem byl v Šumperku, takhle jako první profi mužskou sezónu, nebo půl sezóny a jako, vlastně to jsou ty zkušenosti, které vlastně možná i potřebujete do budoucna, že? No. Že to nehodnotím tak, jak někdo to má jednodušší cestu, když to tak řeknu. No.
No, myslím, že na vzpomínání a tady na tu rekapitulaci ještě budeme mít čas, abych asi zůstal nejdřív u těch aktuálních věcí. Máte za sebou suchou přípravu, už teďka trénujete na ledě, no tak jaká byla tahle fáze sezóny tady v Šumperku, třeba oproti tomu, co jsi znal z extraligy z předchozích sezon? Tak abych pravdu řekl, já jsem trénoval individuálně vlastně s firmou Andrele Sport, kteří se vlastně starají o profi sportovce, ale vlastně byli jsme domluveni, že já s těma klukama jsem chtěl být v nějakém kontaktu, takže já jsem vlastně pondělí, středa s nima trénoval, takže v tomhle to jako si myslím, že problém nebyl, no, říkám prostě to, ta letní příprava je důležitá, ale ono stejně vlastně nejdůležitější věc je prostě ten měsíc do toho, než začne ta sezóna, že vlastně můžete trénovat, jak chcete, ale stejně pokud nejste na těch bruslích, tak to furt se nebudete cítit tak, jak byste se chtěli jako cítit, že, takže z toho důvodu prostě ta letní příprava musí být, ale říkám, to léto do začátku té sezóny je ještě důležitější, bych řekl. Tak ten tým se tady poskládal docela nové, vrátila se spousta kluků, takže to mi přijde dobrý, že sám, i když jsi měl solo přípravu, tak sám se s těma klukama chtěl se s nima poznat, aby už jste do té sezóny šli tak, aby že budete vědět, co jeden do druhého čekat, kdo jaký je. To je asi taky důležitý aspekt, jako stmelit tu partu před sezónu. No, samozřejmě vlastně nějaký věci jsem probíral s vedením, ať je to s panem Velčovský nebo s trenérama, prostě ti trenéři mají jasnou vizi a chcou tady mít mladý kluky, rychlý kluky a hlavně kluky, kteří se chcou zlepšovat, že? Takže to je jako, pokud to cítím z těch hráčů, já to vidím, že kluci se chcou zlepšovat a mají prostě věk na zlepšování, tak prostě ten mančav může růst vlastně potenciálně, že a furt můžem se zlepšovat, takže to tady ta vidina jako byla taky hlavní důvod, proč jsem se chtěl vrátit teďka do Šumperka, nechci říct, že restart, ale myslím si, že do toho se šlape tak, jak má a to je velký důvod, proč vlastně tady sedím. No, no jak ty bereš tu letní přípravu, už seš na to samozřejmě za ty roky v hokeji zvyklý, někdo to bere prostě jako to nutné zlo, ale dokážeš i na téhle fázi sezóny si dělat něco, co tě fakt baví, anebo to bereš tak, že to prostě je potřeba, aby ta sezóna byla dobrá? Tak abych jako pravdu řekl, když si řeknu, nějaký tréninky vás samozřejmě nebaví, ale někdy vás to baví, říkám, ať je to i posilovna, tak posilovna mě baví a říkám, běhání mě docela baví, který jsem nesnášel, když jsem byl mladší, tak najednou jsem začal jako víc běhat, takže prostě každý to má. Myslím si, že čím je hráč starší, tak se už na to tak neohlíží, že ví, že to potřebuje. No, když jste mladý kluk, tak většinou máte strach, co se bude dít na letní přípravě, že chcete si zeptat trenéra, jakou má letní přípravu, abyste tam jakoby nezdechl, když to řeknu blbě. Ale z toho si myslím, že prostě to jsou zase ty zkušenosti, čím se starší, jak se na ty věci díváte trošku jinak. No. Jaký je rozdíl mezi tou přípravou, kterou ti fakt udělá ten tvůj kondiční trenér přímo na míru? Ty už samozřejmě za ty roky víš, co to tvý tělo potřebuje, jak se potřebuje připravovat. A oproti té společné přípravě, kde to pro ty kondičáky v tom týmu nebo pro ty trenéry musí být strašně těžký to uspůsobit nějak tak, aby to bylo všem prospěšný, někomu samozřejmě nějaký cviky, nějaký věci můžou i uškodit třeba, pro někoho zase jsou důležitý. Tak je to vlastně daný, myslím si, že je to daný tím, že máme vlastně smlouvu na 12 měsíců, že? Takže vlastně myslím si, že kdyby nás neplatili na 12 měsíců vlastně, tak si myslím, že by ty přípravy sklouzly do individuálních jako časem globálně jako u nás v Česku, že, nebo ale tím takhle prostě říkám, já jsem měl přípravu v Plzni, v Pardubicích, prostě někde mě to sedlo, že jsem se cítil dobře, někde hůř, někde jsme jezdili na kole, mně se třeba na kole nejezdí špatně, ale vím, že k hokeji mě to extra až tak nepomůže, takže prostě každému to vyhovuje jinak. Ale samozřejmě, když to řeknu, tak jsem se vždycky těšil, že si s těma klukama něco otrénuju. Takže z toho vlastně, když jste zavřený sám každý den v posilovně s trenérem, tak už je to taky pak náročný, že vždycky jsem se za těma klukama těšil vlastně dvakrát týdně, že si s nima něco otrénuju. No. No navíc tady v rámci toho tréninku, v rámci té přípravy jste měli nějaký fotbalový zápasy. Co ty a fotbal vůbec? Protože jsem viděl, že na Instagramu máš fotku s Pavlem Nedvědem. Jo, tak jako já fotbal sleduju hodně vlastně. Vlastně bych řekl, že jsem možná i fanoušek jako Manchester United, takže já ve fotbale takhle, když hrají, tak já všechno tady to sleduju, ty fotbaly, baví mě to i více jako z toho z relaxu, než koukám na hokej nebo takhle, takže jako fotbal miluju, ale asi ho nehraju tak, jako ho miluju. No. Jaký hraješ post, když jste, nebo jak jsi hrál tady post, když jste hrál? Tak jako snažil jsem se rád v záloze, jakoby dávat balony, ale říkám, to je spíš jako, že
že se tak na to jako dívám z toho důvodu, z toho pohledu, co třeba se snažím hrát v hokeji, tak abych si tu pozici dal nejblíž k té hokejové nebo k té fotbalové, aby byly podobný. No. No, viděl jsem, že jste měli i florbálek a hlavně ten váš tým, ty jsi byl kapitán jednoho týmu a vy jste vyhráli, že jo? Jo, my jsme vyhráli, vlastně to byla, myslím, že dobrá práce trenéru, že kluci to fakt, se to hrálo na krev, prostě byly aj ceny jakoby takový zajímavý, takže myslím, že než třeba jít někde běhat pro některý nebo jezdit na kole trošku delší intervaly, tak ten florbalový turnaj prostě vynahradil tady tu nepříjemnou třeba část té přípravy, když to řeknu takhle. No. Takže jste mi dostali nějaký pohárek dokonce? Dostali jsme vlastně poháry tady od sponzora, od Šreka, takže tam máme ceny, i alkoholický ceny jsme dostali nějaký. A ty už zmizeli nebo ještě? Ty jsou připraveny až na nějaký úspěch trošku nebo na nějaký vítězství. No. Tak zítra první přípravňák. No tak bych nechal na nějaký větší zápas teda trošku. No a říkáš, že trenéři vás fakt cepují, aby i tyhle věci, kde jakoby rádoby o nic nejde a jdete si jenom zahrát v rámci toho tréninku, tak i tak, abyste tam nechali úplně všechno, protože Vachy tady o tom mluvil před tebou, že vám fakt nenechali vůbec vydechnout i při takovýchhle fázích tréninku. Jo, mně se to prostě líbí, tak ten hokej se i ubírá, prostě je to všechno v maximální intenzitě a prostě ti trenéři vědí, jak to chodí, sledují to, sledují ty moderní trendy, prostě mají přehled a hlavně to podávají to tak, jak pro, vlastně pro nás, jako, aby jsme to chápali, to na nás to bylo nejjednodušší, takže z tohohle pohledu je to prostě od nich jako super práce. No. Než jsme u těch ostatních sportů ještě, teďka je v prvním proudu olympiáda, máš rád jako sledování nejenom fotbalu, ale i jiných sportů v televizi, jsi fanoušek? Tak určitě olympiáda, když tak to sleduju, samozřejmě já faním, hraju hodně tenis, takže tenis hraju taky hodně, vlastně rodinu mám a vlastně s tenisovou, takže tady z toho důvodu taky to sleduju a hraju. A říkám teď, jak je olympiáda, tak samozřejmě, když je nějaký úspěch a je to ještě z toho kápne medaile, tak je to prostě neskutečný úspěch, no, pro ty sportovce a i pro národ. No, teď už jste nějaký ten pátek nebo od minulého týdne na ledě. Jaký jsou vždycky pro hokejistu ty první jednotky po té letní přípravě a po té pauze? Furt stejný, no. Říkám, když jste starší, tak se do toho ještě možná, nechci říct, že jsem úplně starý, ale když jsem byl ve 20 a dal jsem si brusle, tak to bylo, většinou jsem se hned do toho dostal, ale čím se trošku starší, tak to samozřejmě to chvíličku díl trvá, ale prostě typu, to je furt stejný, nohy vás bolej, ať trénujete jak chcete, tak vás prostě bolej třísla, přitahovače a to se vlastně opakuje každý rok, takže si myslím, že do těch 14 dní prostě pak to odejde a už ten pocit je takový, jaký by měl asi být. No. No jak to je z výstrojí, všechno se mění na novou sezónu vždycky? Jak do, myslím, že to mají kluci individuálně, někteří vlastně, kteří můžou hrát ve starých výstroji, někdo si bere nový, někdo chce půl na půl, takže říkám, ta výstroj taky, to je do dvou týdnů, už máte ošahanou a jedete dál. No. No tak to je nejvíc nepříjemný na ty nový výstroj, nebo jaký kus výstroje je nejhorší, když máš novej, než si to trošku... Jako, já bych řekl pro mě asi rukavice, protože rukavice jsou nový, tak a tam je vlastně, že potřebujete největší cit, máte v rukách, že s tou hokejkou, takže já bych asi řekl rukavice, no. No jak to je, protože týmy mají vždycky samozřejmě smlouvy s nějakýma těma firmama, takže veškerý vercajk třeba musí být od jedné firmy. Stalo se ti třeba někdy, že jsi byl v nějakém týmu, byl jsi, já nevím, zvyklý z předchozích angažmá na něco a tam najednou byly jiná firma, jiné věci a že ti to třeba vůbec nesedlo? Jo, jako stalo se mi to vlastně někdy, celý život jsem hrál s Bauerem, pak jsem přehodil třeba na CCM, takže to bylo prostě trápení a teď zase s tím Bauerem musím hrát jako hůř, když to řeknu takhle, ale ty věci se furt vyvíjí, že prostě každý rok přijde nějaká novinka, tak každý to chce vyzkoušet, nebo jestli to je nějaká velká změna, takže prostě to je biznis, že tady s těma věcma hokejovýma. No některý kluci spíš říkají, že jsou třeba zvyklí na, nevím, na nějaký typ bruse, na nějaký typ hokejky a oni najednou vyvinou nějaký nový a ty starý už nedělají. A že je strašně těžký si na některé ty novější věci zvykat. Jo, ale prostě to tak je, že je to tak nastavený tím biznisem vlastně a
prostě každý to má jak asi individuálně, no, každý, ale stejně si na to pak ten hráč musí zvyknout tak i tak, že, takže je to taková malá nepříjemná věc, nebo ne nepříjemná, ale to prostě k tomu patří, že to je. No a má někdo nějaký úlevy, když vezmu, já nevím, třeba v extralize, když jsou fakt nějaký hvězdy a řeknou, ne, tady s tím prostě hrát nebudu, tak s tím nemusí hrát, nebo přes tady ty smlouvy prostě s těma firmama nejede jako vlak a musí to každý dodržet? Tak myslím si, že pokud si nehraje třeba celý život, tak i on třeba je schopný zkusit něco jiného, ale myslím si, že pokud to jsou hokejky a když někdo hraje, nebo Bruce, když někdo celý život hraje na Bauerech, tak většinou prostě ten klub udělá ústupek a nechá ho hrát prostě s Bauerama, Bruselma, protože s nima hraje celou kariéru, že? Takže si myslím, že takhle by to mělo být. Myslím si, že ostatní věci, co se týče pak, já nevím, rukavic a to, co je pod dresem, tak si myslím, že tam nikdy problém jsem neslyšel u nikoho, že je zvyklý na tuhle značku. Myslím si, že brusle a hokejka je to nejdůležitější, že to k tomu potřebujete. No. No, když vezmu hokejky, jak to je třeba na v různých úrovních, protože samozřejmě, jestli se hraje se stejnýma hokejkama, jako stejným typem, stejnou řadou, stejně drahou řadou, už třeba v juniorce, nebo v mládeži, nebo pak v extralize, nebo v první lize, nebo někde se třeba na tom šetří, nebo každý hráč má úplně jinou tu sérii. No, možná se spíš zeptat na našeho kustora nejlepšího, ale spíš bych řekl, že vlastně ty firmy to taky mají udělané asi tak, že jsou hokejky od nejvyšší řad, pak samozřejmě jsou nižší, že a ty už nejsou vlastně tak kvalitní, jak ty první, takže prostě dělají podřady těch nejvyšších hokejek, že, takže samozřejmě setkal jsem se s tím, nebo setkávám se s tím i tady někde, takže prostě ty hokejky samozřejmě to je taky, že drahá záležitost, když se to zlomí, takže samozřejmě se chápu sponzora nebo majitele klubu, že se jich pár zlomí, tak samozřejmě není z toho veselý, ale vím, že prostě ty firmy dělají i podřady těch hokejek, ne ty nejvyšší, a samozřejmě jsou nějak ohodnocení finančně a samozřejmě ta hokejka je jiná, není tak kvalitní, jak ta nejvyšší. Že? Takže je to ale vždycky tak, že ty nejdražší jsou prostě nejlepší? Já bych řekl, že určitě to tak je, no. Nikdy jsem se jako vždycky to tak bylo, nebo já, jako abych pravdu řekl, já jsem nikdy s podřadama nehrál, takže, ale vím, že to prostě v té první lize někde chodí a vím, že mi nějací kluci to říkali, no, ale říkám prostě, když jste zvyklý na něco lepšího, tak se hůř zvyká, že když někdo hraje s tím, co je a nemá čich k tomu nejlepšímu, tak na tom tak nemyslí, že to ho to tak neovlivňuje. No, zůstaňme u toho letošního týmu vašeho, který se docela poskládal jako téměř úplně nový oproti tomu, který tady byl v minulý sezóně, jsou jiní trenéři. Jak se ti to zatím jeví, ten tým, ten kolektiv, tak jak jsi ho zatím za ty dva měsíce nebo jak dlouho poznal? Tak samozřejmě ta parta tady nějaká je, to je super, prostě trenéři znají některé kluky, protože tady působili už před tím, že před rokem. Vlastně, ale všechno se to uvidí až na ledě, prostě ta letní příprava, tam není žádný tlak, tam není žádný, prostě tam máte za úkol vzít činku, odnízí to a tím to končí, ale prostě pak, jak se hodí první mistrovské utkání, tak to už je prostě jiný tlak a už to je prostě hokej, jaký má být, že? Vlastně v letní přípravě tam máte prostě, jak jsem říkal, za úkol odnízt činku a tohle splníte si a konec, že? Ale prostě jak začne sezóna, tak ty věci začínají a tam se to, až si myslím, začne prostě ukazovat ta parta a tak, jak jsme a já doufám, že aj budeme tak aj připraveni, prostě tak, jak zatím to vypadá, že jsme. No. No, řeší se už teďka, kdo s kým bude hrát, v jaký formaci a tak, nebo na to ještě brzo? Tak trenér tam vždycky nějaký nástřel dá, ale říkám, jsme druhý týden na ledě, takže ani ne skoro, takže to se bude furt točit a prostě to tak v hokeji bývá, někdo zahraje, někdo nezahraje, to se furt točí prostě, takže je asi dobrý, že nějaký dvojičky třeba už spolu nějak jako hráli, nebo prostě se trošičku znají, tak si to tam tak vypadají třeba dobře, takže to je jedině dobře pro mančaft. No. No, vzhledem k tomu, jak skončil Šumperk v minulý sezóně na tom předposledním místě, tak ta letošní sezóna bude tím jiná, že spoustu týmů padá, bude absolutně jiný tlak na všechny ty týmy. Předpokládám, že vaším cílem bude zachránit se v té soutěži a udržet jí. Samozřejmě každý nemůže myslet na to první místo, ale udržet tu soutěž si myslím, že je asi primární cíl tady v Šumperku. Tak jelikož je padá, jste říkal, těch pět mančaftů, no tak samozřejmě to je
kdyby to bylo v jiné sezóně a padali by třeba dvě, tak můžete pokukovat po playoffu, že? Ale takhle, jak padají těch pět manšaftů, tak to bude masakr, ale myslím si, že jsme schopni prostě, když by nám to ještě sedlo, udělat nějakou nástavbu. No já v tom tak tajně doufám nebo věřím v to, nebo doufám, já v tom věřím, protože pokud v tom věřit nebudeme, tak se ani jako zase neposuneme. Takže samozřejmě první úkol je prostě udržet tady první ligu, ale musí z nás cítit nějaká každý hráč, aby měl nějakou ještě nástavbu, aby třeba ještě prostě chtěl udělat něco navíc a aby jsme se třeba mohli o to playoff třeba ještě poprat nějak. No, tlak bude enormní, nejenom na vás, ale na všechny, ale na tebe si myslím extra tady v týmu, protože přicházíš jako velká posila s extraligovýma zkušenostma. Jak ty se vypořádáváš s tím tlakem? Tak já můžu jediný, co můžu odpovídat, jak budu odpovídat na tlak, tak já jedině na ledě, že když si to zavážu brusle a vezmu hokejku, takže to je jako, za mě můžou, když to řeknu, vlastně výkony, ale nechtěl bych jako dávat na sebe velký nějaký tlak, já trošku bych chtěl těm klukům aj pomoct, prostě vím, jak to chodí v extralize, jako chtěl bych jim trošku dát ty zkušenosti, prostě něco jim předat, co jsem se třeba odnaučil od starších hráčů, prostě jim pomoct v tom zápase, ale samozřejmě jako moje priorita bude, abych prostě pomáhal co nejvíc na ledě. No. Jak se ty vůbec sám vypořádáváš s tím, že vlastně teďka už druhý rok budeš nastupovat jenom v uvozovkách v té první lize v opatroníš? Jak se ti ta soutěž vlastně zdá, že jsi si vyzkoušel po letech minulý rok? Jak se ti zamlouvá, jak se ti v ní hraje, jak se ti v ní líbí? No, tak já jsem vlastně loni začal trošku později, prostě z důvodu covidu, že, takže já jsem vlastně bych věděl, jak ten covid třeba zareaguje, já nevím, kolem těch nebo před, na ten podzim, tak bych se možná zařídil jinak a už bych hrál dřív, takže já jsem začal vlastně později hrát a vlastně jsem na to vlítl, když se hrálo bez diváku, že? A vlastně ta doba byla zvláštní, že ty zápasy moc neměly ani nějaký náboj. Ale říkám, některé zápasy jsou prostě kvalitní, některé prostě se hrálo bez těch fanoušků, tak to nemělo takovou úroveň, ale já si myslím, že vlastně ať je to extraliga nebo první liga, tak letos ty ligy budou našlapaný obě, to se týče vlastně té dramatičnosti. A jak jsi říkal, že padají ty manšafty, takže každý do toho bude chtít šlápnout, myslím, v celém hokeji. No. Jak jsi to měl před sezónou teďka? Byly tam nějaký jiný varianty? Řešil jsi, měl jsi trošku dilema, anebo to byla jasná záležitost vrátit se sem domů? Tak nějaký varianty jsem měl samozřejmě. Byl jsem schopný možná obětovat i nějakou zkoušku extraligovou, ale prostě říkám, já potřebuju mít trošku jistotu, prostě potrénovat dobře, vědět, že půjdu na let tady ten datum, co jsme šli a do sebe trošku dostanu tu herní praxi, protože ať to je, jak to je, tak loni mi ta herní praxe samozřejmě chyběla tím, že jsem začal trošku později, takže z toho důvodu prostě jsem chtěl mít klid, připravit se na sezonu, vlastně dát si letní přípravu a mít prostě kompletní jakoby přípravu s ledem a jít prostě připravený na první mistrovský utkání. Máš ve smlouvě něco, že kdyby se náhodou naskytlo něco z extraligy třeba během sezóny, že bys mohl odejít? Ne, nemám tam. Je možné, že se tam třeba dořeší nějaký střídavý start, kdyby měl někdo zájem, tak to tam jediný, tak jako ještě ve otazníku. Ale pokud asi nepřijde nějaká nabídka z NHL, tak si myslím, že bych tady zůstanu, no, nebo doufám v tom. No. No, do týmu se vrátilo docela dost odchovanců. Myslím, že to je i ta týmová vize a vize pana Velčovského, že jsem chtěl dostat zpátky, včetně tebe. Mm-hmm. Jak se ti líbí tady ten směr, nebo myslíš, že to funguje fakt tak, že když ten hráč má k tomu týmu nějaký ten osobnější vztah, že dokáže fakt ty svoje výkony o to víc vyšponovat, že dokáže hrát líp v tom týmu, kde se cítí dobře a kde to má rád? Tak myslím si, že vždycky vlastně tam něco ještě navíc, prostě narodil jste se tady, že? Takže prostě vždycky ten, myslím, že ti domácí hráči prostě k tomu mají vztah, že když máte k něčemu vztah, tak se k tomu chováte hezky, že? Takže takhle bych to asi řekl. No. Takže bereš to tak, máš pořád nějaký vazby tady na ten klub, kde jsi vlastně začínal s tím hokejem? Samozřejmě, no. Takže proto myslím, že ti odchovanci se vrátili. Samozřejmě to je, není to tak, že se vracíme
jenom tak, že jsme šumperáci, ale museli jsme dostat nějakou kvalitní nabídku, aby ti kluci se vrátili, aby jsme tady mohli hrát, takže to zase udělal pan Velčovský kus práce, aby se postaral o tady tu finanční stránku. Protože samozřejmě kluci, co se vraceli, tak hráli důležitý hráče v těch prvních ligách. No, ty jsi ho procestoval docela dost za tu kariéru zatím. Je nějaký angažmá, nějaká sezóna, nějaký klub, kde se ti fakt úplně nejvíc líbilo, kde se ti úplně nejvíc dařilo? A nemuselo to být ani jakože hokejové, ale že se ti tam líbilo třeba to místo, že jste tam měli dobrý zázemí, nebo že byla dobrá kabina, dobrá parta v týmu, a nebo i z toho hokejového hlediska, že se dařilo? Tak v Plzni to bylo určitě, protože jsem tam vlastně působil 2 roky a když jsem tam začínal, tak vlastně brácha končil v NHL, takže brácha začal jezdit z Prahy se na mě dívat a viděl, jak hraju, tak prostě dostal nápad, že by si klidně se mnou zahrál, takže podepsal vlastně v Plzni a byli jsme spolu 2 roky v Plzni, což bylo vlastně neskutečný si zahrát s bráchou, že to je vlastně takový sen, jakože, který si doceníme ještě po kariéře, že až si to vlastně bylo super a vlastně nám se i dařilo, nebo vlastně skončili jsme 2x bronzový do ligy, v lize mistrů jsme, myslím, se dostali do semifinále, takže škoda, že jsme se nedostali ten jeden rok do finále, protože myslím, že jsme, nechci říct, že jsme jeden rok jsme hráli vyrovnaně s Kometou, sice na zápasy to tak až tak nevypadalo, ale škoda, že ten jeden rok jsme se asi neprokousali do finále, no. Jinak vlastně, ať je to město, nebo hokej, nebo prostě, tak v té Plzni to bylo super, no. No a je naopak nějaký angažmá, nějaký ročník, na který by se radši zapomněl, kde bylo všechno špatně? No, tak to bylo vlastně předloni, vlastně to bylo v Pardubicích, kde já jsem odcházel z Plzně do Pardubic, tak tam mi to nějak nevyšlo, ještě jsem se do toho zranil na začátku, takže když to řeknu blbě, tak ta sezona v Pardubicích mě docela semlela, proto vlastně jsem jakoby čekal po těch Pardubicích, co bude, takže to mě trošku jakoby, trošku mě to semlelo, no, když to řeknu takhle. No navíc týmu se vůbec nedařilo, že hrálo se v záchranu. Jo, samozřejmě to pak zachránili naštěstí, ale co se týče individuálně a prostě i týmově to nějak jakoby mě nešlo, nebo nám to nešlo. Říkám, někdy to prostě narazíte na trenéra, který zrovna vás nemá v oblibě, ale to je normální věc, hokejová nebo sportovní, tak prostě někdy to nějak nefunguje a prostě se to může stát. No. No přitom od toho návratu do Pardubic, protože jak jsi řekl, jsi tam působil i mládež docela dlouho, tak se tam asi musel těšit, ne? Měl jsi právě dobrou sezónu v Plzni a bylo to takový, že se vracíš tam, kde to znáš? Jo, přesně, jak říkáš, nebo někdy, když si to maluje všechno růžový, tak většinou to pak je naopak, to jsem taky zjistil, takže já jsem se tam samozřejmě těšil, všechno vypadalo dobře, kluky jsem některý znal vlastně, kteří se taky vrátili ze zahraničí a působil jsem s nima v mládeži, takže v tomhle to bylo super, jako tak řeknu, ten kolektiv a parta byla super, ale zase to nefungovalo na ledě, že do toho říkám, jsem se zranil. Pak jsem se po zranění vracel a už to nebylo optimální ta forma, pak zase to šlo, pak zase přišli trenéři, že se snad 2x nebo 3x odvolali trenéři a byla to složitá sezóna, no hlavně na psychiku. No. Věřím. No ale když jsme u Pardubic, tak ty se tam odsud za Šumperka šel docela brzo už do mládeže a tam ty roky asi mládežnický byly skvělý, ne? Protože ty už 15 si tam vyhrával budování prostě ve starším dorostu, jezdil si na repreakce odtamtud, tak ten start kariéry byl asi skvělý. Jo, tak vlastně tady jsem hrál v mládeži do 8. třídy a tam v těch Pardubicích vlastně byla dorostenská extraliga a juniorská extraliga, takže tam jsem vlastně šel do většího města, že trošku jsem se musel o sebe starat sám. Takže v tomhle to byl prostě skok, že, který jsem musel udělat, protože jsem věděl, že nějaký umění v sobě mám, že budu muset někam odejít, takže vlastně proto jsem zvolil ty Pardubice i z toho důvodu, že tam působil brácha, který vlastně nevím, rok nebo před 2 roky před mým příchodem do Pardubic odešel do Kanady do juniorské soutěže, takže jsem vlastně zvolil tady tu štaci, protože jsem věděl, že měl jsem to tak trošku nalajnovaný, protože jsem věděl, jak to tam chodí přes bráchu, takže tak, no. Tak ono, ty si opak do té Kanady trošku následoval. Když ho tady pořád zmiňuješ, bylo to fakt tak, že on je o kolik? O 6 roku starší? Nebo opět. Tak nějak? Opět. Tak
Bylo to i tak, 5 roků už je docela dost velký rozdíl, ale bylo to i tak, že, že se jako ten mladší sourozenec prostě pořád chtěl tomu bráchovi co nejvíc vyrovnat a bylo to takový, že jste spolu soupeřili, anebo už on byl o tolik starší, že on ti spíš už jako tak radil, nebo tak? No, nesoupeřili jsme spolu vlastně, já jsem tak jako k němu zlížel, on už prostě 5 let je hodně, že? Takže vlastně já když já jsem začal někde v mládeži nebo v té dorost juniorka, tak on už vlastně už byl dávno v Ačku, takže a ještě do toho byl obránce, takže jako možná kdyby byl útočník, tak ta rivalita tam mohla nějaká být, ale takhle to bylo spíš o tom, že mě vlastně dával rady a vlastně já jsem se snažil jít jakoby tou cestou jakoby von, ale vlastně pak to dopadlo, jak to dopadlo, že třeba k tomu dostaneme ještě. No. No, i do té Kanady se odcházelo docela brzo, to ti bylo kolik, 17 možná? 17. No. To není to úplně pravidlem, že v 17 by kluci odcházeli, ne? Ne, tak vlastně to tak fungovalo, nebo funguje to doteď, že vlastně ta juniorská soutěž má jako kvalitu obrovskou, to jsem byl vlastně překvapený, protože jsem si myslel, že když dominujete třeba někde tady v mládeži, v týmu, takže že to tam budete mít jako, nechci říct jako procházku, ale prostě ta juniorská liga v té době už byla prostě odskočená, ta kanadská a pak je to o tom, jestli vás někdo draftuje a když vás někdo draftuje, tak zase tam máte prodloužených pár roků, že můžete bojovat o NHL, že vlastně mě vlastně nedraftovali. Tím pádem vlastně jsem po 3 rokách to tam ukončil a vracel jsem se vlastně do Třince. Jak tam fungují ty drafty do těch kanadských juniorek? Tam to není úplně oficiálně tak, jak známe my draft třeba do NHL, že to je velká nějaká událost, takže se tam střídají ty týmy a tak. Ten CHL draft funguje trochu jinak, ne? Funguje vlastně, dá se tam dostat i samozřejmě přes agenta, ale říkám, já jsem objížděl v nějaký reprezentace, že od 16 let, že, takže ty skauti asi věděli trošku, kdo já jsem v té době. A neřekl bych, že to není jak v NHL, že jako velký draft, ale už to má nějakou prostě váhu a myslím si, že i ti kluci, co jsou většinou vysoko draftovaní, tak měli vždycky kvalitu, no ale říkám, já jsem byl draftovaný, ani domlouval jsem se s týmem, že má o mě zájem OHL tým vlastně, tak to bylo s manažerem nějak domluvený, že mě draftují, no a běžel draft a draftoval mě vlastně Gatineau Olympics, kde to je quebecká liga, že zase ta jiná, takže to jsem ani jako nečekal, že se to mohlo stát, takže mi vlastně, já jsem nebyl domluvený tady s tím týmem a draftoval mě. No ale většinou spíš to tak dopadne mnohem pravděpodobněji než v tom NHL, ne? Že už si ty hráči fakt nějak předběžně s tím klubem domluví a pak to tak dopadne, že to není tak, že čekají, kdo je vybere. To ne, ale jak jsem teďka řekl, že já jsem byl domluvený s jedním týmem a prostě draftoval mě jinak, s kterým jsem vůbec nebyl v kontaktu, takže jsem byl trošku v šoku vlastně, protože jsem šel do quebecké provincie, že kde se mluví francouzsky, že a anglicky a ta mentalita trošku těch lidí je pak jiná než jakoby čistokrevní Kanaďani, takže ale říkám, to zase byla jakoby zkušenost, kde jsem potkal jakoby spoustu skvělých lidí a když to řeknu takhle, tak bych asi bych, kdybych měl možnost to opakovat, tak bych to asi udělal stejně tam. No. Stejně bych asi odešel, nebo těžko říct, ale určitě toho nelituju, to rozhodnutí, že jsem šel o té juniorské OHL. No. No, v 17 letech jít takhle úplně do cizí země, takhle strašně vzdálený, musel to být strašný skok, ne? Co doma na to, jako nerozmlouval ti to někdo, nebo nedrželi tě? Ne, vlastně já jsem s toho v těch 17, když se to blížilo, jak jsem byl nervózní, jako že neumím řeč, že? Ale věděl jsem si, že tu řeč jako angličtinu se nějak jako naučím postupem času, ale říkám, jak se ten odjezd třeba blížil, tak říkám, jsem byl fakt nervózní, trošku začněte o sobě pochybovat, nebo aj tak herně a všelijak, ale pamatuju si, jak jsem pak sedl do toho letadla vlastně, tak to úplně ze mě spadlo, říkám, stejně jako už tady letím a jako když říkal jsem si, no tak už se nevrátím do těch Čech, jako takhle jsem to tak jak bral, takže to úplně ze mě, pamatuju si ten pocit, že to tak ze mě úplně spadlo v tom letadle, říkám, no a už jsem stejně letadlem do Kanady, takže tam už stejně musím doletět a stejně tam už musím prostě začít jako nějak žít, no. Jak tam probíhají úplně ty první chvilky, když tam přiletíš a nějaký ty první týdny v tom klubu a v tom úplně novém prostředí, zkus nám to trošku přiblížit.
Tak je tam vlastně training camp, jako je v NHL, vlastně se hráči, co tam působí v té lize nebo v tom týmu, tak tam jsou, ale do toho jsou rozděleni na dva týmy, že black and white, a vlastně týden se hraje proti sobě, do toho trenéři jsou na střídačkách nebo na střídačkách v hledišti a prostě vybírají si ty hráče a je to normálně prostě pětidenní kemp jak v NHL, no a jak ten čas běží, tak ty trenéři si vybírají vlastně ty hráče do toho svého týmu, takže je to vlastně taková, jak bych to řekl, je to prostě příprava těch kluků vlastně na NHL, no. Akorát je to takový zmenšený prostě, jak už jsme se bavili o tom draftu, o tom training campu, tak prostě je to tak a prostě ty hráče takhle vedou, no, protože vědí, že pak, když přijde NHL, tak už vědí prostě, jak to funguje. No. Brácha ti určitě taky v tomhle hodně pomohl a poradil, si dokážu představit, když on měl prostě podobnou cestu, šel taky mladý do zámoří, tak určitě se to hodně rozebírali. Jo, tak vlastně v té době působil v Detroitu, takže jsme tako, byli jsme v kontaktu furt, že vlastně stejný čas všechno, takže v tomhle problém jako nebyl. Ještě plusový vlastně bod byl, že já, když jsem mě draftovali, tak tam draftovali se mnou Slováka Adama Jánošíka, takže jsme tam působili ten první rok spolu, takže to bylo vlastně fajn, že rodiče se tam taky mohli vždycky podívat, nebo klub jim to zařídil, že můžou přiletět vlastně, takže po Vánocích se tam vždycky taťka podíval za mnou a takže v tomhle to bylo prostě ten servis byl jako výborný, no, pro nás Evropany, no, ale myslím si, že i pro všechny ty hráče tam. No a s bráchou pořád rozebíráte i teďka jakože hokej, jste hodně jakože spolu, že se bavíte? Furt, jako hokej jede furt, ale samozřejmě hokej není všechno, že, takže probíráme i normální věci a tak myslím, že vztah máme jakoby na hodně dobrý a vlastně někteří sourozenci to takhle nemají, ale já si myslím, že máme jako spolu dobrý vztah. No, no, on je teďka na zkoušce v Plzni, když loni vlastně vůbec nikde nehrál. Já jsem si říkal, jestli náhodou lehce nemohlo být ve hře, že byste hráli tady spolu. Jemu se nechtělo do první ligy? Do první ligy asi ne, tak on vlastně nehrál z důvodu covidu vlastně a do toho čekal rodinu vlastně a do toho se nevědělo, jestli když působil v Německu, kdy se začne, takže vlastně on žije v Americe plus bydlení má v Praze, takže pro ně to asi tady jako do Šumperka extra jako nedávalo smysl. No, ok, tak to jsem nevěděl. No a když jste spolu hráli v Plzni teda, už jsme to teda zmínili, tak to rozvedem, taky se to každému nepodaří s tím svým sourozencem si zahrát v jednom týmu. Dávali vás tam trenéři i spolu na led, že jste chodili často i spolu na led? Jo, tak vždycky jsme se tam nějak střetli, takže někdy to bylo vlastně, někdy jsem ten puk měl a viděl jsem ho na té modré, tak jako vevnitř jsem se tak jako usmíval, že prostě v tom okamžiku a i v tom live střídání, takže tak někdy jsem se tak jako usmíval vevnitř, takže to byla celá sranda a říkám, myslím, že jeden zápas jsme dali jakoby oba góly, takže to taky jako nějak takový vzpomínky, že do budoucna na to budeme rádi vzpomínat, no. Vrátím se zpátky do té Kanady. Ještě ty jsi říkal, že jsi hrál v té quebecké juniorce, v té frankofonní oblasti. Já už jsem to, myslím, tady rozebíral s Tomášem Svobodou, který tam taky hrával, že je hodně odlišná celá ta mentalita prostě těch lidí, že oni jsou hodně hrdí na to, kolikrát se ten Quebec už chtěl i odtrhnout úplně od té Kanady a mít svůj stát. A jak jsi tam vnímal tady tu jejich kulturu, hodně francouzsky zaměřenou? No, tak jak říkáš, prostě oni jsou hrdí, vlastně oni jsou prostě, nechci říct, že jsou jakoby namistrovaní, ale prostě když v kabině se mluvilo francouzsky a přitom ti kluci uměli anglicky, ale prostě byli hrdí aj na ten svůj jazyk, že mluví jinak a bylo to takový prostě, když jsem pak poznal zase jiný lidi, co jsou jako čistokrevní Kanaděni, jestli to tak můžu říct, tak ta mentalita byla jiná, šlo to poznat, ale zase bych nechtěl říct, že to zase byli úplně, všichni byli jako namistrovaní, ale byla ta mentalita jiná určitě v tomhle. No. A tak obecně i jakože mimo ten staďák, já nevím, ve městech, v obchodech, jaký byli ty lidi, byli takový jako přístupný, nebo i tak v týmech, jak na vás nahlíželi, na vás, na Evropany, když jste tam také přišel? Říkal jste, že jsi tam byl v tom prvním týmu s tím Adamem Jánošíkem, nebyli jste trošku tak pro ně jako povl lehce? Těžko říct, ale jakože bych se střetl s nějakýma jako negativníma věcma, jako třeba na nás Evropany, to jsem jako, to se nikdy nestalo, takže
Ale někdy to šlo, třeba cítit, ale říkám, bylo zase spoustu třeba i těch frankofonních Kanaďanů a ti byli úplně v pohodě, ale prostě mají takový jakoby svůj, vlastně svůj svět nebo svoji tu provinci a tak trošku si za ní jak kdyby stojí. No. No, ty jsi hrál v tom Gatineau a potom chvíli i v Montrealu, takže to Gatineau je skoro v Ottawě, ne? To je takový to předměstí. Mm-hmm. Jak ti světil ten městský život? Protože hodně v těch kanadských juniorkách se hraje hokej i v takových těch jako prdelích, kde nic jiného není než ten hokej. A ty jsi byl vlastně ve velkých městech, tak trošku to bylo rozdíl. No, tak vlastně Gatineau bylo spojený s Ottawou jenom přes most, takže vlastně ty města byly spojený relativně, takže to bylo super. Vlastně v té době tam ještě působil v Ottawě 67, což bylo OHL, Petr Mrázek, že? Takže si pamatuju, že jsme se navštěvovali a vlastně jsme to měli k sobě blízko a říkám, pak jsem byl v Montrealu a to bylo ještě o kus, o level výš to město, prostě obrovský, centrum pěkný a do toho se nám vlastně se bydlelo v rodinách, v Bilic, že se tomu říká, takže tam jsem měl, poznal skvělý lidi a na to vzpomínám velice rád, no prostě to měl jsem servis a vlastně vás podporovali a prostě věděli, že když ty hráče tam mají a byli jsme Evropani, tak se vlastně o vás starali jako vlastní, takže to v tomhle to bylo jako, ať řeknu možná i specificky, ale prostě jste cítil, jako že to je jak kdyby vaše rodina, no. No a máš rád spíš ten městský život, protože když se řekne Kanada, tak spousta lidí si spíš představí jakože přírodu samozřejmě a hory a takovýhle tamto prostředí. Tak vlastně já jsem tam byl jako mladší, že 17, 18 let, tak to ještě nemáte sklony k nějakým večírkům nebo takovým, když to řeknu, nějakým akcím nebo takhle, ale kam, pamatuju si nějaký kluky Češi, co působili v jiných městech a tam to bylo samozřejmě slabší, to bylo malinký městečko, může být velký jak Šumperk, nebo menší a tam bylo prostě stadion, možná jeden Tim Hortons kavárna a tím to jako končilo, takže já jsem na ty města měl velký štěstí a určitě bych se tam chtěl někdy vrátit a ještě se to trošku jakoby zopakovat vlastně to z pohledu jakoby turisty. No. No, jaký byla ta tvoje třetí štace v tom Novém Skotsku? To bylo úplně u moře, to bylo najednou úplně jiný prostředí, ne? To vlastně z Evropy to je nejblíž, když to řeknu, když se letí z Evropy, no, tak tam to bylo, jak jsme se bavili za začátku, tam už to bylo, ty lidi už byli takový jakoby srdcaři, to už bylo prostě poznat, že to jsou dobráci a vlastně měli tam ten hokej jenom a vlastně kolem byla voda, že, takže vlastně u oceánu, že už skoro, takže to už byl prostě takový jako typický, jak bych to řekl, ten možná juniorský tým, co je v OHL, no prostě lidi tam z toho hokej šíleli. A to znamená, vy i v té juniorce jste pro ně byli bohové a určitě, stars. Určitě, jo, určitě to tak bylo, no prostě to prostě chodilo spoustu lidí, ale my jsme v té době, když mě tam vyměnili, tak zrovna změnili obměnu kádru, že tam byli hodně mladí kluci, takže to bylo taky trošičku náročnější. Jako ten týmový úspěch tam udělat, ale tam ta provincie, ta Nova Scotia vlastně, tak to jsou takový jakoby poctivý lidi nebo jakoby srdcaři. No. Jaká je ta hranice potom, kdy se někomu podaří z těch juniorských týmů fakt proniknout na ten draft a podívat se do té NHL? Protože jsem projížděl ty sestavy a ty kluky, s kterýma si hrál, tak moc jich nebylo, který buď do teďka hrajou, anebo který si trošku aspoň tu NHL zahráli. Jsou spousta kluků, kteří už nehrajou, jsou spousta, kteří šli na univerzitu. Tak vlastně ten můj ročník, já jsem 92, tak jako některý kluky vlastně si pamatuju, že se tam dostali, nebo jsou tam, že Petr Mrázek se tam vlastně dostal, pak myslím Jiří Sekáč vlastně se tam dostal, ale ne přes draft, ale vlastně ty, kteří vlastně draftovali, tak to vlastně s Petrem Strakou jsem hrál v Plzni, že ten odehrál v NHL nějaký zápasy, takže ten byl jeden z mála, co si tak pamatuju, který vlastně byl draftovaný a dostal se do NHL. No, vím, že pár kluků draftovali, ale myslím si, že tu NHL, jak říkal, většina částí nezahrála. No. Tam ta hranice, jako tady se vždycky říká, že z toho ročníku i tady v těch juniorkách jeden, dva se tím budou živit a tam, jak je ještě extrémnější konkurence, tak prostě to musí být ještě násobně jako horší. No, tak složitější. Jo, ta konkurence tam je velká, ale prostě když to někdo v sobě má, tak nemusí být draftovaný a stejně se tam pak dostane. Říkám, někteří hráči draftovaní nebyli, pak se vrátili z té New Yorky, zkusili to přes extraligu ještě třeba v mladším věku,
a vlastně dostali se do NHL. No. Je to prostě o štěstí a samozřejmě o umění, ale někdy k tomu potřebujete i štěstí. No. No pro tebe neexistovala po těch třech letech nějaká varianta, že bys kdekoliv, jakkoliv v tom zámoří zůstal? Tak já v té době vlastně jsem byl, mohl v té juniorce ještě pokračovat na nějakou jakoby výjimku starší a v té době jsem prostě, říkám, jsem věděl, že se asi vrátím, že někde do extraligy a zkusím to jako v extralize. Ale tam už těch možností není, samozřejmě jsou tam nějaké možnosti, že můžete jít na farmu, můžete jít na nějakou podfarmu, vlastně na East Coast ligu, která je pod farmou, ale tam, říkám, tam je další konkurence a hlavně tam jsou hráči, co jsou draftovaní a co bojují o NHL. A absolutně ta univerzitní cesta, protože tam většinou to funguje tak, že musíš dostat stipendium, protože jinak se nedoplatíš té školy. Na čem to vždycky závisí? Na jakým základě si ty kluky, třeba ty univerzity sami vybírají a nabízejí jim ty stipendie? To já bych ani pravdu neřekl, já pravdu, opravdu ani nevím, protože vím, že jsem měl nějaký vlastně kamarády a i vlastně kamarádku, co hrála tam tenis a ani nevím, ani si už nepamatuju, jak to tam probíhá, ale vím, že těch peněz se do toho muselo dát docela dost, aby se tam dostali. Že? To? Ale myslím si, že to je stejně složitý možná, jak být draftovaný, se dostat na tu univerzitu, protože vlastně tam těch hráčů taky je obrovské množství a vlastně oni mají jenom jeden manšaft a je to jiná varianta se dostat do té NHL, ale neřekl bych, že je lehčí. No. No, když jsi vrátil teda do toho Česka, jak jsi zakotil v Třinci, proč zrovna tam? Tak pamatuju si, že Třinec projevil nějaký zájem o mě, vlastně to mě bylo 19 let, že? Takže já jsem vlastně dostal nabídku nějak z Třince, že by mě odkoupili a nabídli mě smlouvu, no a vlastně vrátil jsem se do Třince, no a v té době vlastně Třinec jako patřil, myslím, že ke špici taky extraligy, že a takže to bylo prostě složitý se tam ze začátku nějak adaptovat nebo vůbec vlastně z juniorky vlastně z New Yorky hrát okamžitě z extraligu v Třinci, to bylo vlastně jako obrovský skok, že? Takže to většinou těch hráčů v Třinci bylo docela dost, takže jsme nás pouštěli na hostování, na střídavý starty a vlastně v té době tam ještě hrál třeba Vencel Raďa, Radek Bong a prostě ty čtyři liney takhle, co tam byly, tak byly prostě nadprůměrní všechny, takže to bylo jakoby tam síla toho manšaftu byla obrovská, no to si pamatuju vlastně. Teď, když si to tak zpětně vezmu ty hráče, tak to byli všechno velcí hráči. No. No a nelitoval jsi trošku někdy zpětně, že jsi zvolil právě zrovna Třinec, že kdyby to byl třeba jiný tým, tak bys třeba tu šanci dostal někde, kde nebyla taková konkurence, mohl z té extraligy nakouknout trošku dřív, protože v tom Třinci moc za ty roky ti nedali jako čuchnout. No, no asi jo, asi určitě, ale říkám, to je jakoby kdyby, no, prostě to kdybych dělal všechny rozhodnutí správně, tak bych tady třeba ani neseděl, takže prostě někdy to je, čemu vám tlačí agent, něco pak máte v hlavě, pak zase jsou nabídky tohle, takže prostě někdy to je těžký se rozhodnout, že asi kdybych to bral zpětně, tak bych se rozhodl jinak určitě, no teď, když se na to koukám, tak. No, posílal tě hodně do první ligy a tam si mýval skvělý sezóny, měl si skvělou sezonu v Olomouci, měl si skvělou sezonu pak na Kladně, to byla vlastně ta sezona, jak David Stachne tam řádil a měl ten rekord, takže někdy to nebylo tak, že by po tobě chtěli třeba sáhnout i jiný extraligový týmy? Tak já si pamatuju vlastně, když mě poslali do Olomouce, tak vlastně Olomouc postoupila a vlastně Olomouc měla o mě zájem, abych tam zůstal, že? Takže jenže samozřejmě v té době, když jsme postoupili, tak zase bylo, myslím, pravidlo nějakých mladých hráčů, že musí hrát, nebo nevím, jak to tak bylo. Takže vlastně si mě stáhali do Třince a vlastně tam bylo pravidlo těch hráčů, jak jsem řekl, a to se vlastně muselo dodržovat, že? Takže já jsem tak tajně doufal, že mě pustí do Olomouce, kde bych si tu extraligu vyzkoušel a dostal bych se k ní o pár let dřív, než pak přes vlastně Třinec nějaký starty a přes Vary. Takže to mě trošku jakoby asi v té kariéře bych řekl, že zabrzdilo. No. Myslím si, že jsem tu extraligu už v té době mohl hrát, ale Třinec si mě vlastně stáhl, kde zpátky a tam vlastně jsem odehrál, já nevím, myslím, 25 zápasů a plus nás posílali do Prostějova na střídavý starty, ale pak se, myslím, ozvalo v té době kolem Vánoc Kladno, no a vlastně jsem šel dohrát sezonu na Kladně, no.
No tady to pravidlo si pamatuju, že to byla úplná hovadina, takový to, co, že museli nastupovat povinně, protože ty týmy to dělali tak, že napsali ty mladý kluky na soupisku, dali mu dvě střídání prostě a on to tam proseděl na lavice, protože ho prostě museli mít v tom zápase a spoustu kluků to takhle muselo strašně zabrzdit. Jo, jo, kam, jako já jsem zase taky odehrál, musel odehrát pár zápasů Třinci, že jsem ten věk měl, ale prostě tak to tak bylo zrovna v té době a říkám, jediné, co mě trošku mrzí, že jsem pak nezůstal v té Olomouci, že vlastně jsem postoupil, sice já jsem pak nemohl hrát baráž, ale byl jsem tam celou sezónu plus playoff a vlastně kvůli nějakým papírům se nemohl hrát baráž a ti kluci pak postoupili, tak pak postupem času mě to trošku mrzelo, že samozřejmě jsem byl součást týmu, ale věděl jsem, že se musím vrátit do Třince vlastně před tou baráží, takže v tomhle mě to tak jakoby si občas vzpomenu, no, že třeba kdybych v té Olomouci pak zůstal další rok, tak by to taky mohlo vypadat jinak, ale to je takový jenom kdyby, že. Ale na to sezonu vlastně s tou, když jsem byl v té Olomouci, tak vzpomínám velice rád, že to byl takový průlom, bych řekl, mé kariéry vlastně z juniorky do těch chlapů, no. No, komu teďka vůbec patří práva tvoje Třinci pořád? Furt Třinci, no. No, protože někdy tady ty administrativní věci je, jako kluci některý strašně na to doplácejí, nedoplátil jsi si na to taky někde, že tě fakt chtěli a přes ty tabulkové hodnoty a přes tohle si to prostě ty kluby nemohli dovolit, a nebo třeba, že z Třince tě nechtěli prostě uvolnit ani tak? Tak určitě, když nějaký tým vás chce, tak kdybyste byl jenom svůj, tak je to jednodušší, že? Ale říkám, to se řeší už, já nevím, x let a stejně se to nějak nevyřešilo. Furt se říká, že to je nesmysl a stejně se jako nic extra neděje, takže v tomhle to takový trošku smutný. No, samozřejmě chápu ty kluby, že nějaký ty peníze do vás dají, že když vás kupují, ale když jste rozlítaný po těch hostováních, tak si myslím, že tak už to dávno mají zpátky a ne, nebo ne, nejsou ještě v plusu, takže myslím si, že to je, tady tohle je škoda, no, do budoucna. Asi by se to mělo už nějak vyřešit, aby to dávalo hlavu a patu, no tady s tím. No jako někdy to je strašný vyděračství, že prostě někdo má na nějakého hráče práva, ten hráč tam hrál v mládeži prostě do Ačka třeba vůbec nenakouk a 10-12 let prostě po něm neštěk ten klub a najednou, když se mu někde začne dařit, tak najednou oni si vzpomenou, jo, tak jestli chceš tady toho hráče, no tak my po tobě chceme tady tu a tady tu hodnotu, co má v tabulce, i když třeba 5-6 let o tom hráči vůbec, jako, oni ani nezavadili, to mi přijde jako úplný jako nesmysl strašlivý. Jo, jo, je to tak, no, ale vlastně tam je i některé věci, že vlastně za vás ten klub zaplatí hostování a plus vám musí dát ještě smlouvu, že? Takže samozřejmě pro ty kluky, co jdou třeba na to hostování, tak vlastně se to může odrazit i v té výplatě, že? To si jako třeba někdy ty lidi ani neuvědomí, že vlastně vy odcházíte na hostování někde, ale tam vlastně za vás musí zaplatit hostování, což není malý, že? A plus vám dát ještě výplatu, takže... Takže oni si to na tom odečtou samozřejmě. No, samozřejmě někdy na to, jak říkáš, no. A to znamená, ty, když má na tebe práva Třinec a ty, když hraješ kdekoliv jinde, tak se to jako oficiálně řeší jako hostování pořád? Myslím, že jo, no, myslím, že rok nebo dva jsou nějak hostování, teď nevím ani kolik ty částky se pohybují, pokud je to z první ligy nebo z extraligy, ale furt ty částky, myslím, že když chcete hostovat někde do extraligy, tak furt, nevím, to může být 250 000, co to nějak pohybuje a samozřejmě to jde řešit i domluvou, nebo nějak ty týmy, pokud mají nějaký lepší vztahy mezi sebou, tak si uleví, ale není to rarita, že tady v tomhle. No a jak fungují ty tabulkové hodnoty? Víš, podle čeho se to vypočítává, jestli to je jenom podle věku nějak, nebo jestli se tam někdo někde násobí, nebo víš, jaká je tvoje hodnota teď? Jo, jako já pamatuju si, myslím, že rok zpátky to bylo, já nevím, těsně, nebo po 2 miliony korun a myslím si, že tam to záleží, kolik zápasů máte v extralize, pak jestli jste byl třeba někdy v reprezentaci, v mládežnické a tak dále, no, takže čím jist, jakoby projdete, tak vlastně... tím víc se to vlastně nabaluje, ta částka vaše. No to znamená, ty kdybyste jel teďka někam přestoupit, jakože na tvrdo, tak ten klub za tebe musí ty dva míče prostě vypláznout tomu Třinci, plus normálně zaplatit všechny možné další věci, které budou s tou smlouvou spojeny. Jasný, a patříte jim, no, nevím, jestli to je přesně dva míče, ale je to 1,5 nebo 1,6, nepamatuju si to úplně přesně, ale takhle to vlastně chodí, no. Tak takže pořád vlastně...
pořád to je dost natolik, že to ty kluby nedají prostě. Když... No tak jasně, samozřejmě, když jste nadstandardní hráč, nebo, tak ty týmy to dají, že? Ale pokud tak nějak jakoby bojujete třeba mezi tou extra ligou nebo první ligou, nebo jste takový průměr, když to tak řeknu, tak samozřejmě pro ten klub je to složitý, že? To radši si zkusí vychovat pár odchovanců, že? Už to tady myslím zmínil, jak ty se pak ocitnul v těch Varech po nějakých těch 4 letech, nebo kolik to bylo v Třinci, kdy si tu extraligu nezahrál, jak ses vyskytnul ve Varech nakonec? Tak já jsem odehrál vlastně Olomouc, Kladno a už jsem věděl, že prostě je mě, kolik to bylo 22 nebo 22 let, takže už bych potřeboval vyzkoušet prostě tu extraligu, že vlastně měl jsem dobrý sezóny v první lize, ale já říkám, ale někdo vás prostě koupí v té době a tohle, tak to bylo asi složitější, takže já jsem prostě tlačil nějak na agenta, ať mě dostane do nějakého extraligového týmu, no, takže nakonec to byly Vary, že? Protože Vary měli zrovna mladý tým a taky se to tak nějak měnilo, asi neměli tolik financí, takže já jsem se ocitl ve Varech, no, takže to mě jako, na to jako vzpomínám rád, protože to byla, sice jsme spadli, ale vlastně to byla taková první extraligová sezóna úplná a tam trošičku se mohl se pak třeba odrazit někam jinam, no. Takže to, že jste se stoupili, tak ti to jako pořád neskazilo ty vzpomínky na tu tvoji první pořádnou sezónu, protože to jako není asi příjemný se být podepsaný pod tím vstupem. Tak jako to ne, ale si vlastně pamatuju, že nás tam trénoval, tlačil, tak si pamatuju, že on říkal, nebo že to prostě tomu týmu jako, nechci říct, že prospěje, ale že prostě ten tým má na to tu sílu se prostě vrátit, že tam bylo o tom jenom, jestli to udržíme ten rok, a já pevně věřím, že kdyby se to udrželo, tak ten další rok budeme lepší, že, takže tam byli mladí kluci, velice talentovaní a vlastně teď to vidíte, že Vary hrají jakoby dobrý hokej a jsou na vrchu, a je tam spousta odchovanců a je to prostě taková střední nebo trošku mladší generace a ti kluci vlastně vyrostli do důležitých rolí, že a pokukují a jsou někteří v nároďáku, no. No a co prožívají hráči nebo ten tým, který mu se celou sezónu jako nedaří tak, jak by chtěli a na konci ještě musí hrát ten playout, kde to je třeba už předem rozhodnutý, už se připravou na tu baráž, kde to musí být taky emočně extrémně jako vypjatý víc než v finále třeba. Psychicky to byly asi nejnáročnější zápasy, ne, který jsi možná zažil. Asi jo, ale jelikož jsme byli tak možná mladí, někteří nebo většina z nás tam bylo mladí, tak jsme si to ještě asi úplně tak neuvědomovali, ale samozřejmě co ti hráči, někteří tam byli jako starší, vlastně veteráni, že, tak pro ně to samozřejmě by se ještě těší, že, ale říkám, po to nechce být nikdo podepsaný, ale prostě ta sezona v těch Varech, nechci říct, že nebyli jsme snad ani poslední, ale pamatuju si, že spoustu zápasů jsme prohráli o gól a prostě to byla ta daň, ta prostě, že spousta nás hrálo tu extraligu napevno poprvé, takže nám chybilo vždycky něco extra, no a bohužel se takhle, pak to dopadlo, no takhle. No, pak přišla Plzeň, tu jsme probrali, že jste tam měli skvělý úspěchy, došli jste do semifinále, byl tam oficiálně jste byli i třetí jeden rok, ne? Takže medaily máš doma. Jo, dvakrát jsme byli třetí vlastně, dvakrát no vlastně. Takže to bylo super, no a Pardubice jsme taky pak už probrali, no. No a co tu předchozí sezonu, co? Kvůli čemu se začala až tak pozdě? Jako bylo to tak, že si čekal, co se kde namane a pak, jak přišly ty covidy, tak už se nic nenamanulo? Tak já jsem se zkoušel dostat do zahraničí vlastně, ale nikdo nevěděl, co bude, že vlastně. Já jsem věděl, že když skončila sezóna vlastně v Pardubicích, tak ty nabídky asi z extraligy nebudou žádný, že bych mi tam stálo spousta na stole, takže já jsem se zkoušel dostat, nebo že bych si chtěl vyzkoušet vlastně EBL ligu rakouskou, takže s agentama jsme to nějak řešili, co bude, jestli mě tam dostanou, nedostanou do toho, plus začaly ty vlastně ty covidy po létě, že, takže už to bylo složitější, pustí opatření, no a vlastně čas běžel až a byl najednou září, říjen a já jsem neměl angažma. Samozřejmě, kdybych se na to podíval zpětně, tak po té sezóně tak jsem měl nějaký nabídky do prvních lig, jakoby, který byly, myslím, velice slušný, ale říkám, že děkuju, no a ale to, kdyby člověk věděl, tak se samozřejmě zařídí jinak, že, ale takže jsem čekal, no vlastně a byl říjen a blížil se prosinec, no takže vlastně v prosinci jsem zavolal, že bych si potřeboval zahrát ve Frýdku, že kde jsem působil, nebo kde je ta organizace stejná, no a takže jsem týden trénoval s nima a první zápas jsem šel na test, covid test a byl jsem pozitivní, takže říkám, to už jako je neskutečný, nebo ne, to už jsem se tomu zasmál, takže jsem si dal 10 dní karanténu pozitivní
A pak jsem to tak nějak dohrál, no, ale říkám to manko, pak už to manko samozřejmě je těžký dohnat, že vlastně. Takže ale nakonec jsem rád, že vlastně Třinec mě umožnil tam s těma klukama být a něco odehrát, no. No, jak ses připravoval do té doby sám, takhle během toho čekání teda, abys byl ready, kdyby náhodou teda něco přišlo? Tak já jsem vlastně chodil, letní přípravu jsem měl zase tu stejnou, jak mám letos, a plus já jsem začal chodit tady se Šumperkem na ledže, ale samozřejmě tady těch kluků bylo hodně a já jsem vlastně v Šumperku, říkám, že čekám, co bude, ale jak těch kluků tady bylo hodně, tak už vlastně pak mě tady nenechali trénovat z důvodu, vlastně, že abych se jim tam nemocal na tréninku, což chápu, že vlastně stejně pak, když nejste v lajnách, tak toho moc nenatrénujete. No, takže já jsem si to vlastně zbalil a říkám, že zavolám teda do Frýdku, nebo tomu, ať mi to tam domluví, ať to tam dohraju tu sezónu. Tak samozřejmě to bylo jako tím covidem pak složitější, že já jsem zase musel stát ještě, takže to chvíličku trvalo, no, takže jako pak si myslím, že ten konec sezóny jsme začali hrát a já jsem se začal cítit už dobře a tím to vlastně skončilo, že jsme nepostoupili do playoff. No. No, jaký byl ten první zápas po té jako ještě delší pauze, než je normálně ta letní? No, tak já jsem se cítil ten první zápas dobře, ale pak samozřejmě po těch svátcích ty zápasy byly narvaný třikrát v týdnu, takže mě pak začal trenér hrát docela dost a samozřejmě pak mě to doběhlo. No. Nebudu jako nalhávat, že nechci to nějak zveličovat, co je covid, co je ne covid, ale myslím, že těch 5-6 zápasů po tom covidu jsem vlastně cítil, neměl jsem absolutně sílu, byl jsem vycucilej, do toho jsem hrál hodně, takže to prostě se na těch výkonech projeví, že? Ale kam pak jsem se do toho dostal, ale a už byla konec sezóna. No. Bereš tu sezonu trošku nakousnu úplně na začátku, že by to mohl být zase ten tvůj novej odrazový můstek, že i sám sobě třeba potřebuješ dokázat, že opravdu dokážeš být ten lídr a dokážeš hrát na té nejvyšší úrovni. Tak jako lídr samozřejmě bych chtěl být, ale říkám, já nejsem ještě tak jakoby starý, abych se bral úplně za starýho hráče. No. Jako je to tím, že ten tým je tady mladý, tak možná někteří lidi mi do toho pasou, že já jsem lídr. Určitě já chci hlavně pomáhat na ledě, ale říkám, prostě tady ta sezona mě může pomoct, já můžu pomoct Šumperku a každý si udělal nějakou práci navzájem a uvidí se, co bude po sezóně. No. No, já myslím, že ten Šumperk by mohl být s tím, s tou vizí a tady s těma všema odchovancema, tak jak to je teď nastavený, že by to mohl být ideální místo a ideální rok teď na to, aby se vám to tady, jak tobě, tak i týmu povedlo, protože vypadá to zatím dobře, myslím. Jo, tak říkám, to může vypadat dobře, ale říkám, všechno začne se hodit vlastně buly tady a začne se hrát tady do té doby, to je těžký, jakoby, je to dobrý, vypadá to všechno dobře, ale až, říkám, až padne puk, tak pak může mít větší závěr, já si myslím, no. No, zítra máte první přípravňák, když asi budou hrát hlavně mladí kluci nebo ty, co jsou na zkouškách. Jak se těšíš na ty přípravné mače, protože některý hráči se na to moc netěší, tedy na ty pouťáky, že se nehraje o nic a je to takový, že se nedokážou správně jako namotivovat. No, já bych neřekl jako pouťáky, tak prostě každý má energii, že každý si chce zahrát. Myslím si, že prostě bez těch přáteláků se nemůžete zase posunout, abyste byli úspěšní v lize, takže samozřejmě ty výsledky, ono to je specificky, můžete vyhrávat a pak přijde sezóna a začnete prohrávat, nebo začnete prohrávat už v přípravě a už ta panika taky může začít, že prostě je to tak nejlepší být takový všude pade na pade, že, ale prostě příprava k tomu patří, prostě jinak tím zápase se tam nedostanete, prostě abyste přeskočili na jiný level, to můžete trénovat jak chcete, ale pokud si nedáte zápasy, tak nemůžete být lepší. Jak se těšíš na lidi zpátky na stadionu, protože už na přípravě nějaký můžou chodit a já si myslím, že nejenom tady, i když tady určitě přijdou, protože jsou hodně hladoví po tom, co jakoby minulou sezonu vůbec nemohli chodit, jako na první ligu po dlouhých letech, a myslím si, že i ve všech týmech, že budou tak hladoví po té sezóně, že i na tu přípravu přijdou, tak jaký to bude najednou nastoupit zase před tou kulisou. Jste si už trošku odvykli na to, ne? Je to možný, no, jakože vlastně bylo ticho. Ale tady v Šumperku, když přišli lidi, tak se tady hrál vždycky nepříjemně. Ať jsem byl soupeř, nebo jsem tady hrával, tak prostě, když tady přišlo, já nevím, 1000 lidí, nebo i přes 1000 lidí, tak prostě pro ty soupeře to tady bylo extrémně těžké, i pro velký favority. Takže já doufám, že ty opatření budou tak nějak schovývavé, aby se tady dostalo co nejvíc lidí. A já si myslím, že když budou lidi, tak s nás jim máčknou ještě zase něco navíc. A to bude podle mě to nejdůležitější, no, tady na ty domácí zápasy.
No skrz všechny ty nařízení samozřejmě je těžký i cestovat třeba. Stihli jste letos nějakou dovolenou vůbec? Jo, vlastně já jsem byl v Chorvatsku týden s přítelkyní a tam jsem se vlastně i zasnoubil, takže já jsem měl taky to trošku rozhodnutí vlastně do života. Takže já jsem si vlastně odpočinul, no, loni jsem ani nikde extra nebyl a vlastně je to potřeba aspoň na těch pár dní vypnout, prostě to, pokud je možnost. No. Já jsem se zrovna to chtěl zeptat na ty zásnuby, jak jsi to provedl, jak jsi to měl vymyšlený, byla to nějaká pořádná romantika, ženský samozřejmě si na to potrpí. Tak romantika to byla, ale hlavně jsem musel celý den lhat, že, co se bude dít, takže v tomhle to bylo to, v tomhle to bylo takový složitější, ale myslím si, že přítelkyni to až tak nečekala, že by to mohlo třeba být zrovna tam a vlastně myslím si, že to splnilo účel, že to, že bylo pěkný a myslím, že přítelkyni byla i dojata, takže a já i taky trochu. Takže ukápla, jo, nějaká slzička i u tebe. No, tak já jsem to tak jakoby dusil v sobě, ale přítelkyně ta byla hotová, no. Takže to nečekal, někdy to je takový, že ty ženský jako to, že to tak dlouho naznačují, až to ten chlap jako je k tomu dotlačený, tak spíš si to udělal své volně jako? Jako já od ní jsem nikdy nebyl jako tlačený, ale někdy třeba řekla nějaký vtípek, ale myslím si, že by jako mě tlačila, pojď, vezmi si mě, tak to zase tak jako nebylo, no. No, dával jsem ještě dneska před natáčením nějaký prostor pro dotazy, něco jsem tam vybral. David Brown se ptal, že když jsi hrál v Plzni, jestli máš rád plzeňský pivo, anebo jestli dáš přednost šeráku tady místním, nebo skoro místním. To je těžká otázka, no. Tak všichni asi víme, že Plzeň je jako nejlepší pivo, no, ale samozřejmě jako někdy ten šerák taky musím zkousnout. No. A tak já třeba ho nekoušu a ho mám rád docela, šeráčka. Jo, můžeš mít, ale já mám radši Plzeň. No. Ok, tak jsme odpověděli. Prosím tě, Kuba Michálek se ptá, kdo má největší Lego účes v Šancelize? Co tím jako myslí? Vlastně to je vlastně spoluhráč, no. Si myslím, no a ten když si nasadil přilbu, tak ten to měl jak LCD televizor, takže vlastně z toho to tak trošku vznikla ta jeho jakoby přezdívka, nebo ten jeho Lego účest. Vypadal jaký igráček. No, no. No a prosím tě, Ondra Matýs se tě ptá, jestli máš připravený AKčko. Tím AKčko. Zas myslí, co, prosím tě. Tak AKčko si mám, to jsem měl v Pardubicích, no, prostě když to nešlo, tak vlastně ty ruce mě moc neposlouchaly, že, na který jsem zvyklý, takže doufám, že to AKčko jsem zahodil někde, no. No a co si pod tím máme jako představit? Tak AKčko se bere jakoby AK-47, je vlastně zbraň a no to vy. Když s ní střílíte, tak taky se vám to trošku třepe, že? Je takhle. Takže jako hokejka je to braný. Hokej. No dobrý, tak já myslím, že na takovouhle veselou nosu to můžeme ukončit dneska. Každopádně děkuji, že jsi tady s náma strávil tu hodinku a čtvrt, myslím, že to byl super pokec, doufám, že tě to bavilo, protože mě to bavilo. Dobře, no, díky za pozvání. A přeju tobě i v Šumperku, ať se daří v příští sezóně a my se jezdíme dělat přenosy z těch zápasů, tak já doufám, že se na to bude dát i dobře koukat a že se mi to bude dobře komentovat ty zápasy. Aha, jasný, díky, mějte se. No, máme to dneska za sebou. Věřím, že jste se o Šumperku, o Denisovi a o hokeji obecně dozvěděli zas něco nového nebo zajímavého a že vás dnešní epizoda bavila. Teď už se s vámi můžu opět na týden rozloučit. Pokud se vám podcast líbí a chcete mě podpořit, můžete si na obchodě marken.cz koupit kšiltovku s naším skvělým logem. Sledujte web hokej.cz, aby vám neunikly novinky nejenom ze Šance ligy. Nenechte si ujít živé přenosy na Hokejka TV, no a hlavně nezapomeňte, že první liga je taky liga.